Jedna z nejrušnějších ulic na západě Prahy je bez pochyby Jeremiášova, vedoucí od zastávky Bílý Beránek až na Nové Butovice. Vznikla v 80. letech jako náhrada Řeporyjské ulice spojující Jinonice, Butovice a Řeporyje. Hlavně kvůli rostoucí dopravní poptávce ze sídliš na Velké Ohradě. Denně po ní projedou stovky autobusů a tisíce aut. Na celé této silnici nalezneme 7 autobusových zastávek. My se dnes budeme věnovat té nejvýchodnější z nich se zajímavým názvem Ovčí hájek. Proč zrovna Ovčí hájek? Podle starých map se zde nacházel a stále nachází hájek, který lze z nástupišť vidět. Vzhledem k tomu, že v té době byly ještě Jinonice vesničkou, pravděpodobně zde byly paseny ovce. Ale to je jen domněnka, proto se raději podívejme na to, jak je zastávka vybavena. Zastávka je tvořena dvěma nástupišti, mezi kterými je přechod zajištěn ikonickou lávkou bílé barvy, mající místo pevného schodiště spirálovitou nakloněnou rampu, kterou ocení především lépe fyzicky vybavení vozíčkáři nebo jinak tělesně postižení, ale běžnému cestujícímu může docela zkomplikovat spěch na autobus, a to především při náledí. O odloupávajících kusech betonu se radši ani nebudu bavit. Podívejme se ale na dvojici nástupišť. Začneme na tom vedoucím na Velkou a Malou Ohradu. Zde se nachází z brusu nový černý přístřešek, kterým jsou v poslední době nahrazovány ty staré černé, sloužící jako nosiče reklamy, anebo i ty novější prosklené, které jsou odstraňovány na základě vypršení smlouvy s dodavatelem. Mimo přístřešku se zde nachází i koš a spousta zeleně, která je bohužel používána spíše jako alternativa k tomu koši. Na druhém nástupišti, odkud jezdí autobusy na Nové Butovice, jsme se ještě nedávno mohli schovat do skleněného přístřešku. Ten už je ale odstraněn a čeká se na nahrazení tím samým, jako je naproti. Co tu ještě přebývá, jsou schody s červeným zábradlím, ze kterých když sejdeme, tak se nám otevřou krásné výhledy na sídliště Barrandov nebo Velkou Ohradu. Zastávka též má historický potenciál, tedy spíše měla. Nejenže se jednalo o jednu z prvních zastávek v režimu na znamení, ale do otevření metra na Zličín, tudy totiž projížděly všechny linky směřující do Řeporyj nebo Studůlek. Po tomto vzestupu však přišel pád. V 90. letech minulého století totiž byl otevřen úsek metra B na Zličín a tak došlo k přesměrování většiny linek do obratiště sídliště Studůlky poblíž nové stanice metra Luka a postupně se tak z autobusy vytížené zastávky stala jen typická sídlišní zastávka obsluhovaná páteřními linkami 142 a 184 spojující stanice metra Nové Butovice s Malou a Velkou Ohradou či Vypichem společně se školní linkou 266. Režim na znamení je tu určitě na místě, protože obrat cestujících zde nejvyšší není a většina spojů tudy projíždí. Občas dokonce i v případě, že tu nějaký cestující čeká na svůj autobus, což jenom dokazuje, že vytíženost této zastávky opravdu není nijak závratná. Ukončeme ale naše historické okénko a vrhneme se do současnosti, a to na okolí. V těsné blízkosti zastávky najdeme retenční nádrž Asuán, od které se můžeme vydat do Prokopského údolí nebo do wellness resortu Volcano s výhledem na Děvínské skály. V přírody se vydejme na druhou stranu, kde se dostaneme do sídliště Suchý vršek, nejvýchodnějšího ze studuleckých sídlišť. To bylo vystavěno na konci 80. let minulého století jako jedno z posledních vystavěných sídlišť před revolucí. A co tu najdeme? První věcí, které si hned po výstupu z autobusu všimneme, je mnoho zeleně, za níž se nachází základní škola Otakara Chlupa se zajímavým zbarvením, fontána s keramickými obrázky, které mají tématiku Malého prince, a také několik hřišť, ať už dětských nebo multifunkčních sportovních. Na tom nejvzdálenějším z nich nalezneme krásnou mozaiku, vytvořenou v roce 2009 sochařkou Alexandrou Koláčkou, a opomenout nesmíme ani obří šlápotu, která byla vytvořena spolu s mozaikou. Naše recenze se pomalu, ale jistě blíží ke konci, pojďme tedy na shrnutí. Ač má zastávka velice zajímavou a občas i smutnou historii, dojem z ní kazí jak přilehlé jednotvárné sídliště, tak i rušná silnice. A ačkoliv se tento dojem snaží zlepšit novým mobiliářem zastávky nebo i pěknými výhledy na Barrandov, nezlepší ho na více než na 37%.